žlutá jsou dva. Šestka a zubní slabě vždycky. Še. No, jenom to. Trošku zesílím. A mámko. Šiška. Hasti. Šaše. Ša. Pěkně, zdůrazně. Šípek. Ano, a je to ší. No, dobře, co drží? Sedni si. Šála. Ano. A je to šá. Bude dlouhá. Ano, měl jsem to správně. Šá.
Black guitar. Black guitar. It's the annoying. Brown guitar. Yeah, brown guitar. Tak to odsunu. Tak. Doll. Doll. Panenka. Panenka. Svátek.
Máme.